Takže vás zdravím u tohohle pokračování Dishonoru. Pokračujeme v tom, jdeme hledat další dámu. A nějaký ten fail samozřejmě bude, ale ne, že by moc. Ten předchozí díl nebyl moc zajímavý, jsem trošku přepísk. Vůbec jsem nevěděl, co mám dělat nebo takhle. Ale všechno ostatní se dozvíte, pokud to zkouknete. Jinak tenhle díl je rozdělený na dvě části. Takže příjemnou zábavu při sledování se mnou a s mýma zážitkama. Jo, a ještě. Takhle vypadám po čarodejnicích, opuchle jak medvěd. Tak čau. Nějak to kalím. Nebudeš. Ty vole, mě to vůbec nejde. Dneska zase, to je začátek. Upadla mi hlava. Brutalizér. Takže repec, první fail, další v řadě. Oni o mě už vědí. Nedá se tam. Nedá. Ne. To je škoda. Co si asi připravím? Granáty. To není špatný nápad. Tam vlezem, zkusíme to s granátama. Au! Jebe, on tady... Jsou nějaký výkonnější. Jauwais! On na ní neutíká. Já se nemám kam schovat. Tak dělej, už nasundej. Jau. Já nechtěl temnej zrak. Do kelu. No, lékárny nejsou. To bude, tohle je zlo. Ne! Ne! On je ufoukal, lidi. Koukám, že se bude stříhat, nerad, ale bude. Takže co bysme si tam dali? Aha, tady máme šipky. Tak to zkusíme s šipkama, co vy na to? Kuš. Žiletkový mini, ty mě budou k ničemu. Jak to nabindujem? Takhle? No, 3x3. Jojoj. To je hlavní vchod. A nebo víte co? Já tam stejně vlastně musím, že jo? No jo, já ti nechám tvoji sestru. Hele. Vezmem potichu. Tak, jeden je pryč. Hele, schéma. Takže to savenu. Bohužel. Abych měl aspoň to schéma hotové, uložené. No jo, no. Když se daří, tak se daří. Hele, klíč. Od čeho je klíč? Klíč od domovní brány. Neseberu, mám plno.
Tam hlavně brána. Nikde nic. Domovní brána. Tohle asi domovní. To je... Tady to. Je lol. No. My pak máme Samuela. My pak se nám schovává lidi. Ne, ach ne. Oh no. Je? To nevyleze. Takže jsou tu dva vchody. Tady bude fukar hned. No jo. Hold, musíme do boje. O já, do boje. Tady klid. Lol. Hele, pojď sem. Kde jsi? Ne, ne tak. Už by to mohla být ta správná, ne? Tak taky není ona. Dobrý. Černá, bílá a červená? Černá, bílá, červená. Vyvraždím všechny. Pošlu je do věčných lovišť. Protože to jinak nevidím. Je to někde? Někdo? V této části... Indicie k misi. Co pak máme? Nestále pozice, že se děvčata rodině schovat na zamykla se v jedné z ložnic. Pistole se byl úspěšný na večírku, žádný nepřátel nejsou, snaž se zapadnout. Jedna z dám a rodiny Benjamin. To už jsem čet, ne? Asi Pendleton. Mám tichý zabiják. Trefím tě. Kurde. Ty vole. Už nebudeš foukat, kámo. Mám nějaké náboje ještě? Fakt jsou nějaký tichý, ale nemoc. Au! Neser, lehni. Nemám náboje! Tak Bčko. Kurde. Ještě tady mám ohnivé šipky. Nebo jsou uspávací.
dva náboje. Mohli byste tu zavírat. To vypadá, že to je good. Sorry, ale vážně. Já vím, že to kazí hru. Jo, tady někde musí být. Tak. Aha. Napijem se. Kdo má rád grazilský likér? Jo, já tě jenom klouspím. Aby jsme vyvolali z té poplach. Ještě jedna osoba. A pak vás oberu. Jste jenom civilisti přece, ne? Civilisty nezabijím. Tedy aspoň občas. Že to jsou šmédi. Vím, že jsi někde, co? Kde jsi? To by mě zajímalo, kde jsi, no. Že nikdo není. Jo, tam bude nahoře. Ale ne, tam bych se mohl dostat eventuálně. Co pak to je? Podepsat knihu hostu? Proč ne? Autogram. Lord slečno Edel. Jo. Korvo. No, to jsem možná neměl. Když to možná... Jo, kde seš? Tamhle jsou. Ty lidé. Není tam. Neřvi. Aspi. Už je večer. Tak, aby jsme se nemuseli vracet. Prachy. Každý má prachy. Jsem viděl ještě jednu osobu. No, bylo to terno. Doufám, že to terno skončilo. No. Mě taky zajímalo, kde seš, kámo. Já tě taky chci najít. Oh, who's dice? Ha, mizero. Já nejsem mizera. Ale tady někde. Nejseš nahoře? Ty budeš nahoře, kámo. Někde. Ale... Stačí to nahoru? Někudy? Nestačí.
Přes tu zeď nejde projdu. To by mě usmažilo. Tak pojď. Jak to zní? Hala, tady. No jo? Ale my nemáme klíč. Lidičky. Nemáme klíč. A musím dávat pozor, no. Lava? Tik tak. Jú, a přece se točí. Někdo z nich musí mít klíč. Tak. No jo. Tady už jsem byl, ne? Jo. No kde jsou ty pokoje? Já se neschovávám. Tady. Na druhé straně není nic. Služebná. Spí. Nechtěla jsi mi minule dát. Tak spí. Lol. Ha. Budem ožralý. Zradila. Já nepotřebuju. Tak, jestli najdem tu runu aspoň. Byl jste viděn. Hele, sklep? Počkej, kolik tady ještě lidí? Všichni spijou. Máme klíč? Potřebuješ přepínač. Když to mají přepínač, když tam je spínač. Tady někde bude luna, lidi. Tamhle. Au, nechte mě. Krysy. No, kde pak jsi? To bych hledal dlouho. Takhle ne teda. Tudut. Jo. Nemáme klíč od trezoru. Víš? Mám rád vůni tvý kůže. Hele, bubli. Odsaď se... To asi pojedem stokou. Co kam to je? Rozbitné dveře, vejdeš do stok. Ale my do stok nechcem, že? Dostat ve sklepě. Potřebujeme dostat tu paničku. Kam lezeš? Co? No jo, no. Čekat, jestli tady ještě někde... Co není? To je nahoru. To byly ještě jedny dveře. No. Já už bych rád vyřešil tu paničku. Což by bylo dobrý. A. Amty. Ať mají i tamty.
Ju, plesnivý chleba, že by. A pra. Máme hamání. Tak. Vylezem si na rybu. Co tady máme? Krysy. Tak, sama jedna nic neuděláš. Tak. A penízky, ano. A knížka, zvuky a pokrmy. Takže zase klasika, si to pauzněte. No. Možná, že dneska se s váma loučit nebudu ani. Že to rozstřihnu nejspíše, jak jsem říkal. Což rozstřihnu. Si toho nahrát co nejvíce. Když už se mi to podařilo. Jo. No a proč mi to nešlo takhle? Protože já vám odpovím, lidi, nebyl jsem rozehrán. Tak, proč se každý dvakrát? Stačí jednou. Bych musel být Chris asi, že? Co to je? Wow!